Black Friday je tady. Nejvýhodnější nákupy do konce roku jsou zde. Na našem e-shopu bude Black Friday od 25. listopadu do 26. listopadu. Na našich prodejnách bude Black Friday 26. listopadu. Na našem e-shopu budou stovky titulů se slevou až 90%. A na našich prodejnách bude sleva na téměř vše 20%. Tak přijďte k nám, protože my se na vás nesmírně těšíme.